sejdeme do středového ringu, kde se podíváme na poslední kolo juniorské kategorie finále Kněžič Nemanja Dvořáček Petr, kde bohužel došlo ke zvratu, kde srbský reprezentant se mu podařilo otočit výsledek, jako sice ne příliš výrazně, u jednoho rozhodčího remíza, u jednoho obod prohrává Petr, u jednoho vaky obod, takže nic, co by se nedalo dohnat. Je to finále, Michale, jde tam o zlato teďko, takže budeme držet palce. Určitě ano, my sice máme na ringu C zase dva Čechy, je to Petr Kraft a Jakub Ibl. Je to o postup do finále, to znamená, je to o tom, že teď už víme, že budeme mít dvě medaile. Ano, jak zlatou, tak stříbrnou. Protože samozřejmě postoupil Adam Audi a buď to se utká s Petrem Kraftem nebo s Jakubem Iblem. Ale vzhledem k tomu, že je víceméně jasné, že budeme mít českého soupeře, tak se teď věnujeme finálovému zápasu, se, i když ne seniorské kategorii, přesně tak. Přesně protože tak. Kluci si to zasloužej, Petr je reprezentant Vako, kam se dopracoval, opravdu šikovnej kluk, pod vedením Martina Viktorína pracuje ve Vysokým Mýtě, což je mimochodem taky jeden z asistentů státního trenéra. No, Petr to otočil, Petr mírně vede, bylo by dobrý, kdyby to podržel, zase ukazuje se, že Srbové jsou opravdu nepříjemní soupeři, jinak teď koukám do C-čka, tam v červeném rohu Petr Kraft, u něj jeho trenér přesně Honza tak. Kalaš, v rohu modrém Jakub Ibl s trenérem Alexandrem Cvernou. Přesně tak. Tak, Petr dobře přebírá, teď nevím, kam koukali rozhodčí. No, a zase, to chycení koleno. Za hlavu, po něm je koleno a ještě další technika. A tenhle ten rozhodčí, který rozhoduje už asi třetí nebo čtvrtý zápas. A krásně trefenej backkick. A to je krásný počítání. Teď Petr trošku zmatkoval, ale Srb to rozchodí, bohužel, nicméně krásně to Petra dostalo do vedení, tenhle ten kop, protože otočka ve výskoku, to je vždycky hodně ceněný. Neuspěchat správně, koto round kick, aby mu ještě ten spodek provětral, teď se zaměřuje na spodek, Srbovi to vůbec nechutná, vůbec. A je tady další počítání a to je výborný, protože 40 sekund před koncem, kde ještě z toho nějakou sekundu ukrojí počítání, no mělo by 8 minimálně. Teď jenom to podržet, aby konec. Ten Petr máme si tam pro něco nepřišel. Je konec, rozhodčí dopočítal, konec. Zlatá medaile pro Petra Dvořáčka z Falkonu Vysokého Mýta. Který dokázal ve finálovém souboji porazit Nemanju. Tam vidíme v rohu Martina Viktorína, trenéra Petra z Vysokého Mýta z Falkonu a jeho syna, což je mimochodem taky áčkový reprezentant v kategorii dospělých, kde sbírá tituly na turnajích Vako, Martin Viktorín mladší. Takže radost obrovská, samozřejmě i pro nás. Přesně no tak. A vyhlášení vidět nepotřebujeme, takže bych přešel vidíme do ringu C. Vidíme tady v detailu ještě tedy Petra Dvořáčka, tady si můžete prohlédnout, přesně tak.